Ahoj všichni, já jsem Karolína z blogu OK Makeup a vítám vás u dalšího videa ze série Vlogmas. Dneska se spolu podíváme na tuhle obří krabici kosmetiky Pupa Milano a na jejich limitovanou edici Gold Me. Pupa Milano přišla stejně jako každý rok s novou vánoční limitovanou edicí. Tento rok se teda jmenuje Gold Me, jak už název napovídá, tak jsou tam odstíny do zlatá, balení je taky krásný zlatý a najdete tam paletku očních stínů, tušky na oči, linku, hrtěnku a rozjasňovač. Já se dneska pokusím o černozlatý kouřovky, vyzkoušíme hrtěnku, vyzkoušíme tušku na oči, myslím si, že můžeme jít na to, takže začnu tuškou na oči. Tu mají ve dvou odstínech, já teda dneska zvolím tu černou, aby se mi to potom hodilo i krtěnce, ale k dispozici je i krásná fialová. Tušku na oči použiju částečně místo podkarový báze, nanesu ji vlastně do vnějšího koutku oka a potom ji rozmažu tuškovým štětcem. Tak ta pigmentace je krásná, tuška je hezky měkká. Já jsem si vytvořila takovej kouřovej základ, ta tuška je teda krásně krémová, moc hezky se s ní pracuje, zbytečně rychle neusychá, takže máte dostatek času, abyste to hezky dostraceně rozmazali. Tuška je na to úplně skvělá, protože to kouřový líčení díky tomu bude takový hodně intenzivní, hodně výrazný, což si myslím, že se třeba na tuhle vánoční limitku hodí, protože je období vánočních večírků, takže si myslím, že to k tomu úplně sedí. Já teda teďka ještě malinko té tušky dám na spodní linku, tam budu teda hodně opatrná, protože ta tuška je hodně pigmentovaná a hodně tmavá, tak abych to nepřehnala. A potom na to vlastně musíme navrstvit oční stíny, protože si myslíme, že takhle by ta samotná tuška nedržela. Hlavně kvůli tomu, že je teda hodně máslová. Já jsem vlastně nanesla jenom takový malinký čárky a teď je rozmažu. Teď si vezmu plochý štětec a šáhnu do paletky, šáhnu do toho černého odstínu a malinko to navrstvím právě na tu tušku. Co mi teda v paletce chybí, je nějaký přechodový matný stín. Tady vlastně se dá použít z těch matných buď úplně bílej, nebo potom fialovej, což si myslím, že by se potom nehodilo k té rtěnce. Takže šáhnu do paletky Chocolate Gold, vezmu si tam tmavě hnědý odstín a oční víčko ještě vymodeluju. Ten hnědej oční stín nanesu i na spodní linku, protože tam to vlastně tak tmavý nepotřebuju a tím hnědým stínem tu černou tušku tak hezky jako zjemním. A teď už si konečně vezmu třpitivej odstín, já si vezmu ten zlato-růžovej, který je v paletce a nanesu ho plochým štětcem. Teď si vezmu tuškový štětec, kterým jsem nanášela ten černý stín a malinko ten třpitivej ztratím do toho černého odstínu. Teď si ještě vezmu tu černou tušku a zvýrazním spodní linku, aby to bylo takový víc dramatický, víc večerní. Já si myslím, že takhle ty oční stíny stačí. Chtěla jsem teda ještě přidávat tu zlatou tekutou linku, ale to už přidávat nebudu, protože takhle se mi ty oči líbějí. Teď už přidám jenom řasenku a vrhneme se na rozjasňovač. Protože mám ty oči hodně tmavý, tak jsem ještě přidala malinko konturovacího pudru a tvářenky. Přišlo mi, že to tak zaniklo, takže jsem přidala jenom malinko na intenzitě. A teď už se teda můžeme vrhnout na rozjasňovač. Ten rozjasňovač vypadá na první pohled krásně. Co mě ale překvapilo je, že je na tom vlastně taková stříbrná třpitková vrstvička, která, když vlastně přejíždíte tím štětcem, z toho rozjasňovače opadává a potom vlastně pod tou vrstvou je klasický rozjasňovač už teda bez třpitek. Já osobně třpitky v rozjasňovačích moc ráda nemám, zvýrazňuje to zbytečně strukturu pleti, takže mám radši takovej ten jemnej šín. Třpitky, když vlastně přejíždím po tom rozjasňovači štětcem, tak opadávají, takže si myslím, že tam vydrží jenom na pár použití a potom se vlastně dostanete do toho klasického rozjasňovače. Trošku se toho bojím, ale jdeme teda na to. Tak nevím, jestli to na té kameře bude vidět, každopádně ty třpitky tady opadávají všude kolem. Mám je teda i na tváři. Nepřijde mi, že by to zatím vypadalo nějak hezky. Možná se ještě pokusím dostat pod tu stříbrnou vrstvu. Myslím si, že by to mohlo vypadat líp.
teď už nám teda zbývají jenom rty. Ve vánoční limitce jsou pudrový rtěnky ve dvou odstínech. Odstín 001 je takový víc do korálova, 002 je víc růžovej. Já použiju odstín 001, má to teda poměrně zajímavý aplikátor, takže jsem zvědavá, jak se s tou rtěnkou bude manipulovat na rtech. Ta rtěnka vypadá na těch rtech sama o sobě moc dobře, myslím si ale, že k těm výrazným očním stínům barevně moc nejde. Takže já si teďka vezmu ještě tělovou rtěnku a malinko to zesvětlím. Tak co myslíte, mně se to takhle s tou jemnější rtěnkou líbí víc, přijde mi to takový jemnější, ale i přesto výrazný. A pojďme teda na zhodnocení produktu. Tuška na oči se mi zdá skvělá, hezky se s ní pracovalo, je krásně pigmentovaná, krémová, hezky se s ní vlastně rozmazávaly i ty okraje, což si myslím, že je u kouřovýho líčení základ, takže tuška na oči je za mě povedená. Myslím si, že Pupa Milano obecně ty tušky na oči umí, že i krásně držej, jsou krásně maslový, takže to má určitě za mě palec nahoru. Oční stíny si myslím, že jsou krásný. Paletka teda obsahuje 7 očních stínů, jsou tam 2 matný a zbytek třpitivých. Ty zlatavý odstíny si myslím, že jsou až plíškový. Já teda dneska použila ten zlatoružový a myslím si, že na tom očním víčku vypadá i jako pigment. Poměrně hezky se s těma stíny a pracovalo, vůbec mi, jak můžete vidět, neopadaly pod oči, takže jsem v klidu mohla nanést právě i make-up a nic jsem si vlastně nepokazila. Trošku se bojím, že pokud použijete špatný typ štětce, tak ty stíny budou tak jako tvrdnout a nebudou správně nanést, takže pokud budete používat štětce, nebudete ty stíny nanášet prstem, tak si vezměte určitě plochej syntetický štětec, kterým si myslíme, že to bude líp. Za mě teda v paletce chybí matnej hnědej stín přechodovej, protože já bych se s touhle paletkou teda nenalíčila. Myslím si, že bílej stín je moc světlej a ten černý je zas moc tmavý, takže by to chtělo něco mezi tím. Paletka je ale hezká, stíny jsou kvalitní, takže záleží a na tom, jestli třeba už nějakou doma neutrální paletku máte a chcete to třeba oživit takhle zlatavejma, fialovejma odstínama. Paletka určitě špatná není, obsahuje i zrcátko a líbí se mi i to balení. U toho rozjasňovače si nejsem jistá, mně se teda nelíbí ta stříbrná a třpitková vrstva, myslím si, že to vůbec nevypadá teda dobře, naopak to vlastně popadá ty třpitky na obličeji a nevypadá to jako rozjasňovač, vypadá to, jak kdybyste si rozsypali třeba nějaký stříbrný oční stín, takže pokud si pořídíte tenhle rozjasňovač, tak bych doporučila teda sundat tu vrchní vrstvu buď nějakým štětcem, anebo třeba spirálkou na řasy, když to si vlastně zničíte ten povrch toho rozjasňovače. Takhle jsem to udělala já, abych to vlastně vyzkoušela na jednom místečku. Je teda zlatej a pod tou vrstvou mě osobně se teda líbí. Myslím si, že vypadá hezky jak teda na trtem, tak na nose i na tvářích, takže pokud z toho sundáte tu stříbrnou vrstvičku, myslím si, že to bude v pohodě. Nechápu, co tím teda Pupa chtěla říct, jestli nás chtěla nalákat na Vánoce. Mně přijde, že ty třpitky, když vlastně do toho zajedete štětcem, tak všude zbytečně opadávají. Takže jsem si tady v ložnici udělala zbytečný nepořádek a potom co tady mám jako poslední, tak je teda ta pudrová rtěnka, já jsem zkoušela odstín 001. Moc se mi ten efekt líbil, akorát mi to na tohle líčení přišlo až moc výrazný. A ta korálová barva je vlastně metalická, což je efekt, který já teda vůbec ráda nemám, ale u tohohle odstínu, u téhle rtěnky konkrétně, mi ten metalický efekt nepřijde tak výrazný, že je jemnější, takže je to rtěnka, kterou bych si v pohodě vzala. Malinko zvláštní je ten aplikátor, ale pracuje se s ním ku podivu dobře, takže s tím problém nemám. Jediný co, tak to musím poměrně často namáčet, protože na tom aplikátoru ta rtěnka dost rychle schne, takže musím nabírat tu rtěnku několikrát, abych si nalíčila celý rty. Co jsem teda nevyzkoušela, je tekutá oční linka. To mě je trošičku líto, ale vyzkouším ji někdy příště. Ten odstín je krásný, takovej rose gold, řekla bych. No a to už je teda celá limitka Gold Me od značky Pupa Milano. Já jsem teda z té kolekce víceméně nadšená. Moc se mi líbí ty odstíny, myslím si, že jsou takový krásný vánoční, že tu paletku můžete použít i třeba ke stromečku. Dejte mi vědět, co na tohle líčení říkáte. Jsem zvědavá, jaká třeba rtěnka se vám k tomu líbila víc, protože mně už přišlo, že to je na mě moc. A já se na vás budu těšit zase zítra u dalšího videa ze série Vlogmas. Mějte se hezky, ahoj.